A krom toho, že se přímo z přilby dají pouštět písničky, tak si můžeme navzájem telefonovat. Cože? Vidličky a nože. Halo, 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 halo. 32palcové kola a my tu jedno máme. Kořeny vůbec necítím, tady ovladatelnost v pohodě. Yes. Super lehký naviják. Ale asi nezrychluj, tam je rozbitá cesta. Náš vůz. Tada. Dneska zajímavost, protože, jak víte, v cyklistice jsou různé trendy, různé zákazy, různé novinky, ale mimo jiné se poslední dobou řeší 32palcové kola a my tu jedno máme. Je to gravel, prototyp, já jsem strašně rád, že to můžeme vyzkoušet, teda máme tady jenom provizorní platformy, protože to jsou for free, ale otestujeme to určitě i s pořádnýma pedálama a v rychlosti a máme tu na pomoc Niky, jakožto členku taky týmu. Ahoj. A co tu máme dalšího ještě, Niky? Aby to nebylo jenom tak jsme si k tomu připravili náš vůz. Teda vyzkoušíme, jaké to je, když zapřáhneme za tohle kolo tuhle mašinu a do té mašiny si Niky sedne a budeme jezdit. Jinak za co to zapřáhneme, taky důležitá novinka. Máme tady od Cube z Jam Sportu, od kluku mi půjčili super lehký naviják, který by měl zvládnout až 120 kg, proto tady Niky, která se vejde do váhového limitu. Ale to nejdůležitější, protože ti říkám, v cyklistice je spousta novinek a jedna z novinek je například na Tour de France a dalších etapových závodech se používají interkomy a vysílačky. A zrovna ty přilby, co máme na hlavě od značky Sena, taky máme zapůjčeno, které v sobě mají integrovaný mikrofon a reprák. A krom toho, že se přímo z přilby dají pouštět písničky, tak si můžeme navzájem telefonovat. Jak už vás bystřejší napadá, tak ten, kdo bude ve vozíku, neboli Niky, a ten, kdo bude na kole, neboli já, tak spolu můžeme telefonovat. A údajně by ta přilba měla mít signál na několik kilometrů. Tak těšte se na to, já se na to těším teda, co říkáš? Já se taky těším, já jsem zvědavá, co ten vozík. My si jdeme hrát teďka. Vlastně ta přilba vám přijde klasicky v krabici, jako každá přilba. Mimo jiné vám k tomu jde takový fajný pytlík a různé typy vycpávek, výstelek. Přijde mi, že tady ty přilby jsou na hlavě fakt komfortní. Ani tam není cítit nějak výrazně nárůst váhy s tím mikrofonem a baterkou, reprákem. Trošku těžší jsou, ale opravdu jsou to gramařiny. Niky, čteš noviny? No, tak se snažím v tom vyznat. Přilby si stáhnete apku a jedete bomby. A ještě tady mám point k taky věcem, jo? To je taky velká novinka, trend v cyklistice. Pokud se vám líbí naše designové dresy, ať už tyto nebo další designy, co máme, tak taky.cz. Pokud se stanete členem taky komunity, jsou tam nějaké výrazné akce, slevy a další výhody spojené s cyklistikou. Stačí, když mi napíšete nebo kouknete na shop. Máš to, stahuješ. Takhle nějak to vypadá. Samozřejmě je to nová věc, takže budí to různé nápady a myšlenky. Někomu se to líbí, někomu ne, někdo v tom vidí budoucnost potenciál, někdo ne. Já už jsem na tom teda tady popojížděl a musím říct, že to fakt jede. To rozjetí a manévrovatelnost je horší, ale jakmile už se člověk rozjede, tak ta setrvačnost a rychlost je fakt brutální a když jsem na tom sjížděl patník, tak žádný tam nebyl vlastně, to nebyl patník. Jsem málem ušlapala za tebou. Niky jela za mnou a jako měla co dělat, aby stíhala, to jsem točil nohama na volno, to znamená, že fakt ta setrvačnost na rovinkách bude brutální. Sice to je gravel, není to bike, ale můj názor je takový, že třeba na těch maratonech bajkových, zvlášť třeba u vyšších jezdců, tam nějaký potenciál je a když jsem na tom seděl já teďka, tak jsem si asi připadal tak, jak už vím, jak si připadají lidi teď na 29kách na S-kových rámech třeba, když jsou menší. Myslím si, že stejný pocit mají, jak já teď na tady tom. Že? Můžu potvrdit. Sice jsem skoro nedošáhl na zem, ale to nevadí. Už jsem otevřela apku. A tohle je první, co na mě vyjelo. Takže souhlasíme. Stiskněte a podržte plus tlačítko a multifunkční tlačítko po dobu 1 vteřiny. Je potom normálně USB-C na nabíjení. Stiskni jednou, ať se spustí. A to je co? Obě najednou. Jsme tam. Už jsme tam. Ježiš, to povídá. To mluví. Proč to mluví? Comparing. Šťoblíká. Můžeme poslouchat najednou stejné písničky na kole. Zatím zapnu tebe. Ježiš. Říká ti to něco? To je hrozně divné, tak kdyby na mě někdo mluvil, jako jak kdyby někdo stal za mými zády. Teď jsem na stejném channelu jak ty asi. Jo, je to... Cože? Ještě se mi tady nezabrazila ta Bluetooth zařízení. Nevím, jestli to slyšíte, ale já slyším Niky. A ona je tam? A já jsem taková
takové hrozně hlasité. A to můžeš slumit tím mínuskem. Nebudem to teďka zdržovat, já navrhuji... Stop. Hej, halo. K jeskyni. Stačí. Jinak borec. Já to chci vypnout. Já nevím. Já navrhuji. To spřáhnem tady s naším Special Cube navijákem z Jam Sportu a jdem to projet, budeme si volat a až potom si zkusíme pouštět písničky zapky. To zní fér. Je tady víc možností, jak to uchytit, buď jsou tu 2 šrouby, které jsme aktuálně vyhodili a zahodili, ale je to jinak úplně lehoučké, primitivní a v podstatě se to dá zapnout jenom takhle na sucháč pod sedlo, tak to tam jdu zkusit dát, já jsem tady takové věci nikdy nedělal a nevozil. Vesnická řežba. To bude nová kategorie na závodech, 32 kolo a vozíš. Tak to tě podle mě ještě budu dohánět. Budeš muset být úplně vzadu, jak když máš konský povoz. Bude jako docela core trénink, si myslím. Já nevím, jak tohle dopadne. Mám s sebou i sváču. Lumivo brejle. Jsi ready? Ne. Já tež ne, to nevadí. Je. Máš těžiště vymyšlené? Nebo tak něco. Ale naviják drží. Jak to vymyslíme? Chybí ti jedno kolečko, no. Nemáme nějaké kolo? Já potřebuju 3. kolo. Já to nezvládnu vyvažovat. Já jsem jela hlavně tam někam. Vozík sice fungoval, ale nebyl ovladatelný, takže jdem surfovat. Ready? Ready. Proč máš takhle zimní? Já jsem si myslel, že bude zima dneska. Já jsem si zimní věci. Zapni přilbu, ať si můžeme povídat. Halo? Už se voláme. Ty, nesmíš přede mnou. Hej, ale nemůžeš to, počkej. Nemůžeš rychle, ale jo. Ale tady jsou hrbolí, počkej. Tu jsem. Auto. Asi nezrychluj, tam je rozbitá cesta. Tady. A já nevím, jak mám se skočit, protože nemám na to body. A to drží, to je dobré. Sedlo, já mám. To je velikost. Ale já nemůžu točit na to. Musíš jet, ale. Já rozjedu, ty jsi těžký. Jeď. Jako nestěžuju si, tohle by se mi líbilo. Já už nemůžu. Ale prosím tě. Zatím to hezky šehlí to kolo. Všecko. Dolů do podchodu, rovně. Jo. Ne! Tak. Doprava. Počkej, to bude ostrá zatáčka. To bude velkou, bude to. Dobrý. Jo. Hlavně nepovoluj lano, jo, jinak jsem v tobě. To je trénink, co? Já už nemůžu. Ale můžeš, to je rovinka. Trošku ale. Už došla energie. Nedošla. Jedem rovně. Dáme další test. Pojedu Pojedu pryč pryč. a budu měřit, jak to došáhne signál přilby. A budu testovat 32 kg. Trošku v tom píčku. Odfouknu to, protože to je tvrdé jak šutr. A já si myslím, že to přežehlí úplně všechno. Kolik typuješ, že to vydrží? Vzdálenost mezi tím připojením. Já typuju 2-3.
Nebo Že třeba 1,5 to půjde, a 1,5 je horší signál. Tak, teď to žehlí jak nic. Klepe mi tažne. klepe ti tažne? Už to trochu seká, ale... Seká se to? Ne, teďka ne. Udal jsem 200 metrů. Tak jeď ještě. Neříkáš mu věty. Co? Já slyším třeba každé druhé slovo jenom. Cože? Vidličky a nože. Takže nerozumí. Teď jo, teď ti říkám, ať jedeš ještě dál. Kolik jsi ujel? Takže i když ti udělám nástup, tak tě uslyším. Jo, ale myslím si, že když by si jel dál, tak už by to byl problém. Opatrně, jo. Hele, pointa, teda postřeh z těch 32 je fakt jako, že jak jsem to odfouk. Je těžší to rozjet, mnohem těžší. Manevrovatelnost prvních 5 minut jako šílená a už jsem se na to zvykl, už si myslím, že bych na tom i nějaký sezdík si troufnul. Žehlí to fakt jako každou nerovnost skvěle a jak se to rozjede na 20-30 plus, tak stíhačka. A nejlepší na tom, to co jsem poznal nejvíc, tak je setrvačnost. Když přestanu šlapat, tak to jede ještě dlouho stejnou rychlostí a není tam takový pokles. A to je furt gravel, který není až tak jako rychlý. Ono, kdyby to bylo na něčem závodním na top komponentech, tak věřím, že to bude raketoplán. To je raketoplán. Hoď tam pár cinematik záběrů na to kolo. Obrovské to jest. Wow. Přilba na jedničku, držák na jedničku, kolo na jedničku. Hele, samozřejmě mě zajímá i na váš názor, jaký máte na tohle. Na to, že se zase tady vymýšlí nějaké prototypy. Myslím si, a co jsem tak četl a slyšel, třeba i od Honzy Škárnicla a podobně, tak je to nějaká injekce do cyklistiky, aby se tak nějak ne že uměle, ale obměnil trh a lidi, aby byli nuceni kupovat zase něco nového. Na některých závodech už se ty kola viděly, dokonce jednu etapu královskou na tady tom kole vyhráli, ne na tomhle konkrétně, ale na 32 palcových kolech. Ty kola se dají dokonce už objednat, jsem koukal. Myslím, že nějaká cenovka tam byla 250 000 korun, ty nevím jestli za set nebo za celé kolo, ale myslím si, že jenom rám set, ale nechci teď jako lhát, to si radši dohledejte. Určitě na nějaké rovinatější závody, kde je to hodně do rychla a do tahu, tak to může být velká výhoda. Pro vysoké jezdce, nebo i třeba pro mě, já si myslím, že už jsem na té hranici, kdy se na tom kole cítím dokonce daleko líp a tak nějak přirozeněji. I jako poměrově ten rám vůči kolům se mi líbí víc. Stejně tak se mi líbí, když na 29 jsou třeba S-kové rámy, M-kové, protože ty kola jsou obecně hezčí, než když na 29 nebo 27,5, případně 26 má někdo XL-kový rám. To prostě není tak hezké. Já v tom vidím jako smysl třeba na maratony. Umím si představit, že vznikne vyloženě rozdělení horských kol XCO a XCM a že to XCM může mít tuhle variantu. Je otázka, jak moc velký rozdíl udělá, když někteří malí jezdci budou mít 29, někteří 32, jestli tam jako bude tady ten boj vyrovnaný u stejně výkonnostně si rovných jezdců, no. Co si o to myslí Niky? Tak já jsem se na tom byla projet. Pro mě je to třeba těžké, než když jedu na těch 29. Takže pro mě jako malého člověka to není tak elegantní tady tohle kolo. Prostě jsem jak moucha, jak se to řekne? Moucha na hovně. Nevím tvoji myšlenku. To je jedno, prostě... Na bonbonu. Prostě mě to kolo je hrozně velké celkově a přišlo mi, že jsem se hodně nadřela na tom. A Hinka jsem nestíhala, no. Zatím na to nemám názor, když bych zkusila S-kový rám možná, tak by to bylo o něčem jiném, no tady to jsem byla strašně natažena. Vypadám jakože šlápnu. No a já jsem v řiti už. Já už nestíhám prostě. To je super to je. Jestli má někdo možnost učit horské kolo na tady těch 32, jsem s tím, hned to chci zkusit. A hlavně v terénu, to musí být zase úplně něco jiného, jiná disciplína. Jak to přejede nějaké nerovnosti, kořeny, kameny. Tady není cesta, však já nevím, proč tady jel. Já tam nesjedem nikde. Já něco nejde. Tak doleva. Počkej, teď ještě, cože? Ne, to nejedu.
Tak to všude, strašně dobrá věc, Amerika. Já nevím. No, teď ti to říkám. Bez těch Prostě bocnec. Já nechci poseroutka. Tak bych si řekl, že pojedu schody. Mně říká, že jsem lachtán, no tak ukáž. Ježišimaria, stoupni si. To neživilo tak, jak jsem si představoval. Díky. Neřvi. Teď mi malem vyletěla kamera z ruky. Nemůžeš to dělat kolem lidí. Já co kdyby si šel do Alberta, já bych ti zdal, ty říkal, co máš koupit. Tak je velké dlouhé. Musím víc zabrat. Jo. Jo. Yes. No, tak jde to, ne? Nějak ti noha uskakuje doprava. Já musím balancovat na hraně tady. I s tím převodu. Počkej, já tě nestíhám. Teď jedeme po trase závodu dnešního MTB crossu. Musím říct, že do těch kopců to kolo, jak ztratí rychlost, už je docela průser. Takhle když se dá jet a není to prudké a krátké, tak to prostě jede. To jako čumím, že to fakt letí. Akorát mi chybí ty tretry. Ale jinak toto. Doprava. Doprava. A doleva. Kořeny vůbec necítím, tady ovladatelnost v pohodě. A téhle rychlostí to kolo jde úplně skvěle. Já už nemůžu, ale... No a tady prostě se ukáže ta 32 No, super. a jedeš. Ta dominance tady toho kola si myslím. Jakmile člověk je schopný udržet na tom kole nějakou stabilní rychlost, Doleva. tak absolutně nemá problém. Patníček. Doleva. Aha. Tady to bylo vytopené až na ty okna. V některých padáků ty mouhy, kde to bylo. Slyšíš mě, že šeptám, jo? Když šeptám. Jo. Fakt mě slyšíš? Jo. Slyšíš mě? Co? Co říkám? Co říkám? Nádhera. To bude stabilní to kolo. Svítí. Vyzkoušeli jsme 32, vyzkoušeli jsme nové přilby s interkomem, super lehký naviják od Cube, jednoduše aplikovatelný. Já myslím, že super den, co říkáš, Niky? To mě helma super. Tu bych si i koupila, investovala bych do ní rozhodně. A co se týče kola, tak pro mě jako malou holku to není úplně win-win, no. Je to velké, ale něco to má do sebe. Asi když to rozjedeš, tak je to fajn. Takže shrnutí je jasné, potřebujete jednu 32 s navijákem a pak někoho malého, koho budete tahat. A můžete si u toho telefonovat a pouštět písničky. To jsme nezkoušeli dneska ty písničky, ale přece bude i další video, že jo? Díky, že sledujete. Pokud se vám líbilo, sdílejte, lajkujte a napište mi váš názor, co si o těchto novinkách myslíte. Je to hodně zajímavé. Jsem rád, že se ta cyklistika furt někam posouvá.